přeji vám krásný den. Mé jméno je Dušan Rouzek a rád bych vás přivítal tentokrát zde v Podbřežicích. Chtěl bych vám představit bungalov, novostavbu rodinného domu o dispozici 4+ KK s velmi pěkným pozemkem na kraji obce. Pojďme se na to spolu podívat, pevně doufám, že vás naše nabídka zaujme a třeba se společně potkáme v Podbřežicích na prohlídce. Jdeme na to.